Krásný den, vážení diváci. Vítám vás u zpravodajství televize RTM. Začínají události z Libereckého kraje. Československé legie je označení používané pro jednotky zahraničního vojenského odboje za první světové války. A právě na počest legionářů byla připravena putovní výstava, která aktuálně zavítala také do Liberce. Výstava 100 let československých legií byla poprvé představena v listopadu loňského roku ve Štrasburku. Poté se přesunula do Senátu v Praze a nyní bude putovat po větších městech České republiky. Téma 100 let od začátku první světové války jako obrovského celosvětového konfliktu a 100 let legií, to spolu tak úzce souvisí, že i my, Liberecký kraj a naše instituce a další města v kraji chceme tento rok věnovat významně tomuto tématu. A nedávno byla zahájena výstava ve Frýdlantě, bude pokračovat a toto vlastně je druhá událost. První světová válka, to je sice dávná historie, ale pro Československo tehdy pouze v myšlenkách Masaryka, Štefánika a Beneše, tak znamenalo 100 000 našich legionářů nepředstavitelnou podporu a myslím si, že oni společně s těmito politiky dali základ Československu. Kdo zapomene na tyto lidi, tak samozřejmě se dostává do fáze, kdy zapomíná na svoji historii a tu špatnou si může zopakovat. Tohle je pozitivní historie a já si myslím, že bychom měli s velkou úctou na naše legionáře vzpomínat a mladým připomínat, že nejenom žijou dnešním konzumním způsobem života, ale že tahle země má tu nádhernou historii, na kterou musí být hrdí. Československé legie byly v Rusku, bylo v Itálii, byly ve Francii a v podstatě to je celoevropský fenomén, který možná my sami opomíjíme a nesprávně. Takže já věřím, že zvláště školy na toto zareagují, samozřejmě i další návštěvníci, ale je to především o výchově té nejmladší generace, protože někdy toto téma, nevím jak dnes, ale zvláště v minulosti zůstávalo zcela opomíjeno. V učebnicích historie. Výstava se skládá ze 14 panelů, které mapují jednak historii československých legií, ale také vznik České republiky. Odhaleny jsou zde příběhy některých vojáků a úspěchy legionářů na jednotlivých bojištích. Výstava bude v Krajské vědecké knihovně k vidění pouze pár dní. Naposledy mohou lidé přijít ve čtvrtek 27. února. Jana Poustevníková, televize RTM. Na konci února je pochopitelně v plném proudu plesová sezóna. Náš region registruje každoročně celou řadu již pevně zavedených plesů. Jiné si svou tradici teprve postupně budují. Před rokem založil tradici svého reprezentativního plesu také Jablonecký dům dětí a mládeže Vikýř. O tom, že se jedná tak trochu o speciální výjimečnou akci, potom svědčí i jeho samotný název – Ples neples. Pod plesem neplesem si můžeme představit společenskou událost naprosto pro každého, která není úplně formální a můžou se tady bavit nejen příznivci Vikýře, ale opravdu i široká veřejnost. Máme tady vikýřské vystoupení, kterým zahajujeme, potom budou vystoupení irských sester, pak budeme tančit jako druhým vstupem, pak máme mažoretky a módní přehlídku autorské tvorby studentek, které dělají šperky a šaty na libereckých školách a jabloneckých školách. A pak bude následovat vystoupení našich mistrů světa v breakdanceu. No a nakonec malé překvapení od vikýřáků a také losování velké tomboly. Tanci a poslechu nám tady hraje kapela For Fun a jak je to takový ples neples, tak není to úplně o valčíku a polkách, ale je to spíš taková modernější hudba, taková uvolněnější. Jak říkám, je to akce spíš neformální. Je to tradice, máme to druhý ročník, tak doufáme, že se nám opět povede jako ten minulý a bude to lepší a lepší. Program, máme tady vystoupení historického šermu, máme tady irský step, máme tady breakaře, mažuretky, tancování, všechno. Celý rok děláme pro děti akce, aktivity a teďka to máme pro dospělí, aby se i dospělí trošku pobavili a odreagovali a přišli na jiné myšlenky. Já jsem poprvé dneska na plesu Vikýře, vlastně už to je druhý, takže ten první jsem si nevyzkoušel a dneska, tak mě to překvapilo, že i do Vikýře chodí hodně dospělí lidi, možná je to jsou jenom rodiče, ale hlavně mě překvapilo a nevěděl jsem to, že ve Vikýři to jsou kroužky, které se věnují šermu, tak to je taková věc, která by mě i lákala, protože my jsme i s mým synem Péťou jsme
to chtěli vyzkoušet a šerm je v Liberci a teď jsem zjistil, že i Vikýř má kroužky šermu, ale nevím, jestli to není jenom tady v Pronosu. Šermířské vystoupení nám tady zajistila skupina, která je složená z příznivců Vikýře. Zatím kroužek přímo šermu ve Vikýři nemáme, ale v této skupině vystupuje i vedoucí naší dobrovolnické skupiny a někteří členové z této skupiny k nám chodí i jako dobrovolníci. Takže pokud by byl větší zájem mezi dětmi, tak určitě bychom šerm otevřeli i pro děti. Po plesovém veselí se již jablonecký Vikýř mimo své pravidelné programy zaměřuje také na blížící se prázdniny. Připravuje tradiční příměstské i pobytové tábory na velké letní školní volno. A příměstský i pobytový tábor si budou moci školáci užít také o březnových jarních prázdninách. Jan Štol, televize RTM. Kdo o víkendu projížděl Harcovem, mohl potkat vodníka, medvěda nebo dokonce uprchlého vězně. Ničeho se ale bát nemusel, konal se zde totiž masopust. Období hodování a veselí se nevyhnulo ani Harcovu. Domov pro osoby s mentálním nebo kombinovaným postižením pořádal tradiční masopust pro své klienty i jejich blízké. Dneska se tady koná druhý ročník masopustu harcovského, protože co v zimě dělat jiného než masopust. Po minulém roce vydařeným teda je tady ještě víc lidí než minulý rok. V areálu chráněných dílen je připravena spousta her pro děti. Oceny a pak tam jsou kladky, přelízačky, je tam toho spousta. Součástí masopustu byly hostiny na Královském dvoře, ve městech se tancovalo a na vesnici si dopřáli vepřové hody. Zde se skloubilo vše dohromady, takže si každý přišel na své. Líbí se nám tady, už jsme byli loni, letos znovu. Žije tady to s celým okolím. Hodně se mi tady líbí. Tancoval jsem už. Líbí se mi tady, je to zas po té zimě takový zpestření, takže hezký masky, hezký den, takže super. Masopust se koná v areálu chráněných dílen, kde jste se mohli zakoupit výrobky vytvořené lidmi s mentálním postižením. Jsme tady jako asistenti, takže tu výrobu máme přizpůsobenou jejich schopnostem, takže to jsou opravdu takový úkony, který zvládnou, takže to máme tak, že na jednom výrobku třeba pracují 2, 3, 4 klienti, to taková dělba práce. Ten asistent jim dělá spíš, že je to učí od začátku a každý má určitou hranici, kam až se dostane. Někdo to dokáže dotáhnout až do konce a někdo prostě nám začne někde na začátku. 40-denní půst, který následuje po svátcích hodování, už ale dodržovat nebudou. Tereza Valchová, televize RTM. Zuju na palubu dálky vylejí, vítr upřírodný venena. Zavraždění Albrechta z Valštejna si lidé připomněli na Frýdlantském zámku, kde je přivítal i sám vévoda. O víkendu jste mohli zavítat na Frýdlantský zámek, který mimořádně otevřel své brány k příležitosti zavraždění Albrechta z Valštejna, jednoho z majitelů tohoto panství. My si připomínáme 380. výročí od zavraždění Albrechta z Valštejna. Stalo se to 25. února roku 1634. No a protože Albrecht z Valštejna byla obrovská osobnost evropského formátu, no tak je potřeba, abychom si tuto osobnost připomněli. Návštěvníci mohli obdivovat osvícené nádvoří se zbrojnoši nebo kuchyň, ve které kuchařky pekly koláče. Návštěvníci tak mohli ochutnat jeden z tradičních pokrmů zámecké kuchyně. Pečeme koláče pro Valštejna, má dneska má výročí. Je to zámecký recept, je to naše specialita. Chtěli jsme se to nejdřív naučit, vychytat tomu všechny chyby, no a dneska už to zvládáme. Dneska jsem se ještě moc nerozhlídla, protože cítila jsem tu vůni a to teplo té kuchyně a protože vařím ráda, peču ráda, tak první cesta vedla jsem. Takhle malý koláčky neumím, ale ráda peču a zrovna právě jsem našla recept na šláčkovou bábovku, kterou taky dělám. Ale nepoužívám hladkou mouku, ale to je zřejmě asi specialita tady zámecké kuchyně, používám polohrubou. Hodovní síni pak mohli přijít navštívit samotného vévodu a pohovořit s ním. On tady bude sedět, bude tady v podstatě přemýšlet asi o svém budoucím životě a oni mají možnosti s ním popovídat. Máme tady taky grafické znázornění bitev, takže předpokládám, že jim taky bude povídat o svých bitvách. Chystáme se pozvatí hosté, kteří by dnes přišli, aby jsme slavnostně otevřeli tento sál, v kterém, jak vidíte, plápolá oheň teprve pár chvil a je to naprosto symbolická chvíle.
protože tento krb byl teprve přednedávnem zde postaven, tak aby právě v zimních měsících Vejvoda zde netrpěl zimou. To v současné době ano, je jediná místnost, tak, která by měla aspoň tou svou chvilkou poukázat nebo ukázat na chvíle, které skutečně v zimních obdobích na hradech a zámcích byly. Zámek bude otevřen od 1. dubna a celý rok bude v duchu výročí. Tereza Valchová, televize RTM. Tep srdcí fotbalových fanoušků v našem regionu opět stoupá. Jarní odvetnou část zahájila naše nejvyšší domácí fotbalová soutěž. Fotbalisté FK Baumit Jablonec prohráli na Slovácku 1-0. Liberecký Slovan bodoval, ovšem i jeho start byl lehce rozpačitý. V ostrém jarním ligovém startu hostil na svém stadionu Unisy Liberecký Slovan těžkého protivníka v podobě FK Mladá Boleslav. Po opatrné bezbrankové první půli vyšel domácím náramně vstup do druhého dějství. V 50. minutě poslal Liberec do vedení David Pavelka a o 5 minut později zvýšil na 2-0 Marek Jarolím. Zdálo se být rozhodnuto, ovšem hosté zbraně nesložili. V 71. minutě snížili na 2-1 brankou Davida Jarolíma a v nastaveném čase v 91. minutě dokonce vyrovnali na 2-2 po přesném zásahu Martina Nešpora. Měl jsem ten gol asi dál později, no, trošku bylo to moc brzo a pak je Boleslav díky těm střídáním, že tam dali veškerou tu ofenzivní sílu, tak jsme to neustáli a potom snížení na 2-1 nakonec přišli v té 90. minutě na 2-2, což pro nás smutný, pro ně veselější, ale takový je prostě fotbal. 1-0 jsme vedli, 2-0, to bylo parádní, ale teď je to takový, že jsem zklamaný, protože jsme to měli fakt rozjetý dobře, ale na druhou stranu tak padly 4 góly, tak aspoň to pozitivní, že ty diváci si přišli třeba na svý. Musím hrát jakoby víc do soubou, chodit a více tlačit do té brány, prostě ještě zvýšit pohyb a dali jsme 2 góly a pak jsme si to nechali utisnout, úplně zbytečně. Oni prostřídali, dali tam, nevím kolik, mají asi 6 nebo 7 útočníků tam mají, takže pro nás to bylo složitý, ale určitě jsme to měli hrát líp a ten zklamaný velice. 70, když vedete 2-0, tak si myslím, že jsme to měli hrát jednoznačně a navíc doma, takže naše chyba. No. Samozřejmě se to mužstvo ještě skládá, dnes teď hrál vlastně Kevin, je tam Budník, který taky nový, já novej, Rajny nový, takže je to takový, že to mužstvo si ještě sedá pořád a samozřejmě ještě to není úplně vyladěný. V aktuální tabulce Gambrinus ligy po 17 odehraných kolech drží FC Slovan Liberec se ziskem 26 bodů šestou příčku. Fotbalisté Mladé Boleslavy nazbírali o 1 bod více a jsou pátí. Jan Štol, televize RTM. Závěr našeho dnešního zpravodajského bloku bude patřit královně sportu. V rámci atletiky se v Jablonci nad Nisou aktuálně především do sytosti skákalo. Pro sportovní kluby i širokou veřejnost je každoročně v Jablonecké městské atletické hale pořádán skokanský meeting. Tradiční závod probíhá za finanční podpory statutárního města Jablonec nad Nisou. Dneska bude skákat dokonce mistr republiky ve vícebojích Tomáš Pulíček, který včera na mistrovství republiky získal stříbrnou medaili na 60 metrů překážek, takže úroveň bude dobrá. Budou další muži a zatím se neskončili soutěž mladšího žactva, kde vyhrál Honzik Ederer výkonem 146 cm. Je to jeho osobní rekord. Naposledy skočil 143 na krajském přeboru, kde byl první, ale teď si ještě o 3 cm vylepšil. Je to pátý ročník, jako sice my počítáme, že jakoby sedmý, protože my jsme převzali první dva ročníky po Honzovi Janku, který pořádal tenkrát v městské atletické hale u Přehrady první ročník Jill Laďky a potom převzal Laďku novinářskou v Praze a my navázali na tuto tradici a pokračujeme dál. Sice jsme rozšířili o skok dalekej a vložený exibiční závod s překážkama, ale skokanský meeting jako vyškarský je pátý. Ještě probíhá skok daleký, elevu mladšího i staršího žactva, žen, mužů, dorostenců a juniorů dohromady. Tam je to open, otevřená soutěž bez rozdílu kategorií. Máme tady závodníky, závodnice ze Slavie Praha, z České Lípy, z Podještědí, z Liazu Jablonec samozřejmě, kteří letos nebojkotují soutěž a hlavní gro tvoří závodníci AC Jablonec, kterýž to oddíl je také organizátorem pátého ročníku tohoto závodu. A právě jsme se dověděli zprávu, že Dan Monzar zvítězil na mistrovství republiky na 400 metrů dorostenců a dokonce zaběhl čas pod 50, já ho přesně nevím, ale asi 49, 80 v
kryté hale, což je naprosté překvapení i pro mě, protože Dan měl osobák, který si udělal včera, ale do mistrovství republiky šel s výkonem asi 52-50, takže téměř o 3 vteřiny vylepšení. Fantazie. V hlavní kategorii letošního skokanského meetingu dominovali bratři Pulíčkové. Výkonem 185 cm nakonec zvítězil starší Roman. Jeho mladší bratr Tomáš na druhém místě skočil 178 cm. Jan Štol, televize RTM. Tak takové byly zprávy televize RTM. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím. Přeji vám krásný a příjemný zbytek dne a brzy na viděnou.